Pane Látele, v posledních dvou kolech vás dobila výborná defenziva. Co se s ní stalo dnes? Tak co se si stalo? Dostali jsme první dva góly ze standardní situace a to vlastně Spartu nakoplo, ale asi k tomu prvnímu poločasu nemá cenu vracet. A jsme propadli ve všem, co bylo a z naší strany to bylo hodně špatné. Sparta nastoupila s hodně změnami v sestavě. Bylo pro vás třeba složitější se kvůli tomu na ten zápas připravit? Tak složitější ne, samozřejmě víme nějaký systém nebo schémata. Sparty to mají stejný, ale prostě přišli zdraví hráči, kteří toužili po úspěchu a hlavně v tom prvním poločase to bylo vidět. Po tom prvním poločase bylo skóre 0-5. Má v ten moment vůbec smysl v kabině zvyšovat hlas? Tak zvyšovat hlas, samozřejmě chtěli jsme to důstojně odehrát ten druhý poločas. Já myslím, že se nám to trošku podařilo, že ten druhý poločas jsme odehráli jakž takž, ale za ten první se hodně stydíme. Jak budete přistupovat k tomuhle zápasu směrem do budoucna? Bude dlouhé video nebo naopak si řeknete, že stalo se a jedeme dál? Tak stalo se to určitě ne. Jsme v nějaké fázi, kdy to mužstvo nějak budujeme, přetvařujeme a ti hráči si dělají svůj obrázek, takže určitě se to vyhodnotíme a budeme v tom pokračovat. Děkuju.